těžko hledá pravda. Byl to právě on, kdo rozhodl o smrti zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha? A jaké jeho věci byly ve skrýši rodinného domu v Čáslavi? Generál František Moravec v dnešním díle pořadu Prima historie. František Moravec svůj vojenský život začal jako legionář a ukončil ho jako poradce americké rozvědky. To všechno, co bylo mezi tím, tak to nám pomůže přiblížit a také pochopit historik Vojenského historického ústavu Karel Strakal. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. František Moravec tu první část svého vojenského života prožil jako takový typický prvorepublikový důstojník. Účastnil se bojů během první světové války, byl to legionář. Kde byla ta křižovatka, která ho posunula směrem ke zpravodajské službě? Stalo se tak na konci 20. let, kdy on byl povolán jako absolvent válečné školy, která připravovala důstojníky pro vysoké štábní funkce, tak byl povolán do štábu velitelství 2. divize v Plzni. A tam poprvé přichází do výrazného kontaktu s vojenskou zpravodajskou službou. Ale ještě mnohem významnější bylo to, když si jeho výkonů už tehdy povšimli jeho nadřízení a on byl jmenován do funkce přednosty 2. zpravodajského oddělení štábu zemského vojenského velitelství Praha, kterou vykonával do roku 1934 a vykonával jí s obrovským úspěchem. Podle dochovaných svědectví František Moravec byl poměrně komplikovaná osobnost, se kterou bylo složité vyjít. Co víme o této stránce lidské osobnosti? František Moravec byl nepochybně člověk, se kterým nebylo jednoduché vyjít, ale na druhou stranu přece jenom dokázal ocenit dobrou práci, dokázal ocenit úspěch a co je třeba si uvědomit, že ona ho doslova vykovala ta první světová válka. On prožil v podstatě 2 léta v rámci srbské armády. Jednak na frontě, na východní frontě, bojoval v Dobruči, bojoval na Soluňské frontě. Já si troufám tvrdit, že to pro něj bylo nesmírně formativní období. A on všechno další posuzoval těmi měřítky té válečné zkušenosti. Čili nějaká obava před něčím pro něj nebyla dost velkou obavou, pokud tam nehrozila ztráta života. Mezi ty největší předválečné úspěchy Františka Moravce patřilo získání Paula Timla pro spolupráci. Je třeba říct, že Paul Timl byl důstojník německé armády a František Moravec si ho cenil velmi vysoko. Paul Timl byl člen nacistické strany. Jeden, řekněme, z těch prvních, protože jeho stranické číslo bylo velmi nízké a on usiloval o, řekněme, funkci, byl poměrně ambiciózní, ale jeho život byl také poněkud materiálně náročný. A on hledal cesty, jak si svůj materiální, řekněme, statusové podmínky vylepšovat a za těchto okolností neváhal kontaktovat Československou zpravodajskou službu s nabídkou, že by pro ní také pracoval. On tehdy, to bylo v březnu 1936, tak v té době pracoval jako hlavní důvěrník odbočky Abwehru v Drážďanech. Byla to německá vojenská zpravodajská služba a tam on v podstatě, on měl postavení ústředního řídícího činitele. Věděl František Moravec o chystaném 15. březnu 1939, kdy vlastně německá vojska okupovala Československo, protože my víme, že 14. března 1939 František Moravec spolu s 10 dalšími muži odletěl do Velké Británie. František Moravec, tehdy plukovník generálního štábu, o tom, že ta akce bude podniknuta proti českým zemím, tak věděl od 11. března 1939, kdy se krátce předtím ozval právě už vzpomínaný Paul Timl, agent A54, se zprávou, že 15. března dojde k vojenskému zákroku proti českým zemím. František Moravec neváhal jednat, doslova byl na poplach, ale setkal se na úrovni vlády s odmítnutím, s nedůvěrou ke svým zprávám a za této tristní situace mu nezbývalo, než jednat doslova na svou vlastní pěst, ale se svolením svých nadřízených. Rozhodl se k akci ustoupit, nikoliv utéct, ale ustoupit do bezpečného zahraničí se svými spolupracovníky a tam pokračovat v boji. My tady máme vlastně vzácný předmět, což je cestovní pas Františka Moravce, se kterým odlétl do Anglie
a protože odletl se skupinou jím vybraných zpravodajců, bylo jich 11 dohromady, tak tady máme ještě jeden pas. Je právě vidět stránka, na které jsou odletové razítko 14. března 39 z pražského letiště a imigrační úřední razítko téhož dne po příletu do Londýna. Ukazuje se, že takovým klíčem k výběru těch spolupracovníků byla právě osobní znalost toho agenta A54 Paula Thiemla. Ti, co byli v té jeho skupině, ti se účastnili těch konkrétních agenturních schůzek s ním. To bylo vlastně de facto jádro té operativy zpravodajské a to byl ten klíč rozhodující pro výběr těch spolupracovníků. V roce 1942 Gabčík s Kubišem provedli atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. František Moravec na tomto atentátu měl nějaký podíl? Tehdejší plukovník generálního štábu František Moravec byl doslova iniciátorem této akce. V jeho hlavě vznikla ta myšlenka a je třeba si klást otázku, proč vznikla. On a jeho spolupracovníci v exilu se dovídali o tom, že nacisté vraždí čelné osobnosti vojenského odboje a nejenom vojenského odboje. A zvlášť se ho přímo osobně dotkla zpráva o popravě armádního generála Josefa Bílého, což byl člověk, pod kterým on vlastně 5 let sloužil na zemském vojenském velitelství Praha. Vzniknul mezi nimi vztah doslova přátelský a on nedokázal okupační moci zapomenout, že jeho a další vojenské činitele nacisté popravili a rozhodl se ránu oplácet ránou, a to velmi tvrdou. Součástí exponátů, které jsou vystaveny v té sbírce věnované Františku Moravcovi, je i něco, co se dá definovat jako poklad. Bylo to zakopáno. Tak o jaké předměty se jedná? Před jeho odchodem do Londýna řada jeho věcí osobních byla uložena u slečny Minaříkové, což byla blízká přítelkyně rodiny Moravců v Čáslavi. Ona ty věci zakopala v době Heydrichiády na dvorku své vilky v roce 2012. Asi v 80 cm se našla betonová roura, která obsahovala velmi skorodovanou československou šavli pro důstojníky armády vzor 24. Na ní je zajímavé, že všechny ocelové věci jsou skutečně skorodované, ale neuvěřitelným způsobem je zachováno portepé, ten třapec, vlastně dracounový. A další předměty, které tam byly nalezeny, můžeme říct, že kopírují Moravcovu vojenskou kariéru během první světové války. Tak máme tady zástupce rakouské armády. Je tady zákopový nůž z období, kdy on působil ve srbské legii. Ve francouzských legiích máme dlouhý bodák na pušku Lebel a je zde i bodák vzor 1891 na italskou pušku Mannlicher Carcano. Je konec války. František Moravec se stejně jako ostatní vrací z exilu do Československa, které už je ale jiné, než bylo předtím, než odešel v tom 39. roce. Byl o služby Františka Moravce v novém Československu zájem? Bohužel ne. Bohužel ne. V té době už měli vliv, značný vliv komunisté, kteří ještě před koncem války se postarali o to, že byl František Moravec prakticky upozaděván, přestože byl relativně nedlouho před koncem války povýšen do hodnosti brigádního generála, čili on se vracel do vlasti jako generál, jako zkušený zpravodajský odborník. Byl také vyznamenáván, uznáván spojenci, ale pro ty budoucí nové vládce, kteří zatím nebyli tak úplně u moci, ale měli vliv a získávali stále větší vliv, tak on byl nebezpečný právě tím, jaké měl zkušenosti, co ovládal, a on musel dokonce čelit od svých bývalých spolupracovníků a také dodejme konkurentů nejrůznějších obvinění, která měla poškodit to jeho renomé. A v této souvislosti lze připomenout, že vlastně jedním z takových posledních výrazných kroků prezidenta Edvarda Beneše bylo to, že on zasáhl do toho kárného řízení, které tehdy probíhalo, a zastavil ho, což byl vlastně, řekněme, v té už tristní situaci takový výraz vděku prezidenta vůči člověku, který mnoho vykonal pro něj osobně a pro československý stát. František Moravec situaci vyhodnotil jako správný zpravodajec. Tak, jak asi měl, opětovně odchází do exilu. A co vlastně v exilu dělá? Začíná pracovat proti Československu? František Moravec opět se snažil prospět své vlasti.
tentokrát na straně toho západního bloku, demokratického bloku, a dělal to, co uměl, v čem byl prvotřídní, to znamená pokračoval v té zpravodajské službě, v organizování tajné agentury, ve vysílání agentů chodců. Po krátkém pobytu ve Velké Británii a ve Spojených státech se vrátil na území Spolkové republiky Německo, kde působil v rámci americké zpravodajské služby až do roku 1954. Ty aktivity byly postupně utlumovány tak, jak vlastně klesaly naděje, a on také stárnul, a klesaly naděje, že se ty dva bloky střetnou a on, že bude na té správné, na té demokratické straně. Ve srovnání s tím, jak bouřlivý život František Moravec prožil, dožívá v klidu ve Washingtonu, kde také v roce 1966 umírá a kde byl pochován. Ovšem v roce 2022 byly ostatky generála Františka Moravce převezeny do jeho rodné Čáslavy, kde jsou dodnes. A to byla definitivně poslední informace našeho seriálu Prima historie. Já děkuji, že jste se dívali, a budu se s vámi těšit na viděnou u dalšího vydání.